Vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, já jsem vás dnes přišel požádat, abyste spolu se mnou zastavili likvidaci jednoho okresního města ročně, města jako třeba Svitavy, Pelhřimov, Benešov nebo Jičín mají jen o trochu méně obyvatel než 18 tisíc lidí, kteří každý rok zemřou na nemoci spojené s kouřením. Největším zabijákem kuřáků není přitom rakovina plic, to je rozšířený omyl, ale nemoci srdce a cév, například infarkt myokardu nebo mozková mrtvice. Z celkového počtu úmrtí ročně je to pak přitom jeden z pěti, který zemře na nemoci spojené s kouřením. Jen dnes zemře 50 kuřáků, kteří si život zkrátili o mnoho let. Pomozme to zastavit. Přinesl jsem si dnes sebou rekvizitu, kterou každý z nás zná. Pohled na ní není příjemný nikomu. Průměrný kuřák se k ní svým rozhodnutím přiblíží o 15 až 18 let. Já ale odmítám, aby sebou do hrobu kuřáci brali i lidi, kteří nechtějí. Pasivní kouření způsobí u kuřáků 30% rakovin plic. To přece není normální. Jinak je to také odpověď na argumenty kolegů z ODS. Říkají, že je svoboda a každý má právo si vybrat, zda půjde do restaurace, kde se kouří, nebo kde se nekouří. A jak tenhle náhled na svobodu platí pro zaměstnance, kteří nekouří a přitom jsou rádi, že vůbec nějakou práci sehnali? Ne, jsem si jistý, že tohle ohánění svobodou není správné a dosti kulhá. Jsou snad nesvobodní Britové, nebo Irové, nebo Italové? Dovolte mi ještě po základních faktech i vám něco ukázat. Teď je to ve sněmovně moderní a tak jsem i já šel s dobou. Ještě to není všechno. Tak, mám špatný obrázek, pardon. Několik obrázků, co způsobuje kouření. Nejsou to příliš hezké záběry. Tak to vypadají plíce kuřáka na sekčním nálezu. Mohl bych se zeptat a mohl bych vám ukázat obrázek plic nekuřáka a kuřáka, vyzvat, najděte 9 rozdílů, ale to už by bylo přílišné zlehčování tohoto tématu. Já jsem si jist, že pokud teď někdo z vás váhal s podporou protikuřáckého zákona, tak teď už ten zákon jednoznačně podpoří. Možná, když se dívám na kolegu Zavadila i mistra Jandáka, tak ti proto asi hlasovat nebudou, ale pevně věřím, že většina ano a že podpoříte, aby tento návrh prošel do druhého čtení. Děkuji a rekvizitu odnáším sebou. Tak,